Čau, já jsem Michal Myšek Kabele a vítám vás u rozboru čtvrtého kola. V prvním zápase proti sobě narazili Esuba a Enterprise. První v tu dobu s předposledním týmem, takže favorit tady byl jasný. Každopádně výkony týmu Enterprise nejsou takové, jaké by hráči dokázali představovat. A trošičku se trápící sestava tak potřebovala začít sbírat body. No to se jim nakonec povedlo, protože Esubu obrali o body, připsali si remízu, hrál se Nuke, tu měla Esuba jednoznačně pod kontrolou, vzhledem k tomu, jak je to náročná technická mapa, tak ta týmová připravenost Esuby tady prostě byla znát a Enterprise tak trochu nevěděli, co s tím mají dělat, povedla se jim první polovina, respektive první polovinu nějakým způsobem dokázali konkurovat Esubě, ale vzhledem k tomu, že Nuke je prostě CT mapa, pokud vám neuteče ekonomika, tak Esuba po změně stranu si to pohlídala a nenechala vůbec nic náhodě. My jsme se tak v celku rychle přesunuli na Dust, který ale je úplně opačnou mapou. Dust 2 jako velmi mapa, která je založená na aimu, je to tam strašně důležité jsou open fragy. To bylo něco, kdy vlastně Enterprise dokázali svého soupeře jednoznačně porazit a také důvodem, proč si připsali celou tuhle tu mapu. Takže vlastně oba týmy si tady vzali v tom, co jsou nejlepší a oba si připsali body za remízu. Pro Esubu je to možná trošičku ztráta, pro Enterprise jsou to ale nesmírně důležitý bod právě do tabulky. Druhý zápas nám nabídl bitvu mezi Sinners a týmem Brut. Sinners tady jakožto jednoznačný favorit, tým Brut udělal změnu v sestavě, Blůčka nahradil právě Zuris, takže tady od té sestavy nové byly určitá očekávání, na druhou stranu jsme všichni věděli, že měli strašně málo na to nějakým způsobem natrénovat v této nové sestavě. Sinners si ale tady jednoznačně dokráčili pro vítězství. Naopak, ale třeba na té druhé mapě, tak tým Brut dokázal svého soupeře velmi potrápit. Dostal se do brzkého vedení a Sinners tak trochu nevěděli, co s tím mají dělat, chvíli jim trvalo, než se adaptovali na hru soupeře, nakonec tam ale využili drobných zaváhání a výhry v kolech, které si rozhodně připsat neměli, dokázali tak dokonat comeback na Infernu a připisují si 3 body do tabulky, kdy se jim tam opravdu povedlo kontrolovat ten zápas. I přes nějaké ty drobná zaváhání, tak nakonec v těch klíčových momentech Sinners ukázali své zkušenosti a ukázali, proč vyhráli právě celý první split. Následoval zápas Erinnes a Team Sampy, kdy jsme tak očekávali trošičku, že bychom se mohli podívat na ty klasické mapy, na Mirage, na Inferno, na něco, co tady ty týmy opravdu preferují. Nakonec jsme Mirage viděli, tu si tým Sampy připsal v celku pohodlným vítězstvím, nic moc soupeře nedovolil a dokázal si tak poradit. Velmi rychle jsme se přesunuli na druhou mapu. Ta byla ale o poznání zajímavější, protože je hned vlastně dvakrát zajímavější. Protože jsme se dostali na Train, což je velmi příjemná mapa, trošičku oživení na té československé scéně, ale hlavně mapa, kde se toho dá opravdu spoustu vymyslet a rozhodují detaily, které pak znamenají strašně moc. Erinnes k mému překvapení tak dokázali Sampy velmi konkurovat. A myslím si, že si tady zasloužili minimálně ten bod za remízu, protože ten jejich výkon byl velmi kvalitní a dalo se na to opravdu dobře koukat. My jsme tady tak trošičku polemizovali o tom, jestli se na to opravdu Erinnes připravovali a jestli tohle z toho byla ta mapa, kterou oni opravdu chtěli hrát. Nakonec ale Sampy ukázali své zkušenosti a dokázali prodat tu týmovou hru právě když to bylo nejvíce potřeba. Protože přišel overtime, tam byl nešťastný moment, kdy se o vteřinu nepodařilo defuznout bombu a vlastně Sampy tak tohle to dokázali využít, chytli se momenta a tak trochu nasedli na vlak a ujeli. Soupeři nedovolili ani jeden bod v prodloužení, takže nakonec si píší 3 body za právě 2 výhry, ale od Erinnes to byl strašně sympatický výkon a doufám, že tady na to naváží a odpíchnou se od toho posledního místa tabulky, protože opravdu mají na čem stavět. Celé čtvrté kolo nám uzavřel zápas Dark Tigers Entropic. Očekávali jsme vítězství Entropiku, to nakonec ale nepřišlo, protože Dark Tigers sice prohráli úvodní mapu Nuke, na které dělali ale zbytečné chyby. Prohrávali 2v5 situace, hodně chodili po jednom a tak trochu nevěděli, co proti svému soupeři mají zahrát, protože v moment, kdy zkusili svého soupeře překvapit, tak Entropic jakoby si dokázali spočítat, že teď přijde překvapení a byli na to prostě vždycky ready. Zdvojovali pozice a zdvojovali opravdu pozice, které byly potřeba. Protože možná tam hrálo trošičku štěstíčka, ale opravdu všechno jim to vycházelo naprosto skvěle. Druhá mapa, kterou byla mapa Inferno, tak už ale byla o poznání zajímavější. Dark Tigers chytli slinu, začali vyhrávat zajímavé duely a tak trochu trápili svého soupeře. Nakonec ale Entropic nezvládli důležitá kola
a Dart Tigers tak si připsali vítězství, sebrali body. A když jsme tady měli pak pozápasový rozhovor s Maxem, tak vlastně Max říkal, že do toho zápasu šli právě s tím, že by si mohli připsat remízu. Že nečekali, že by svého soupeře dokázali porazit, i přesto ale si věřili, že by i to mohlo přijít. Každopádně věděli, že tam mapa Newky je trošičku slabší mapou a že potřebují ještě vypilovat nějaké určité věci. Každopádně říkali, že se snažili zapracovat na refrazích a tady na těch aspektech. Takže od Dark Tigers, a jak už jsme tady mnozí naznačovali, takový ten černý kůň celé soutěže, tak opravdu potrápil jednoho z favoritů a připsal si ten bodík do tabulky. A rozhodně to není o tom bodu do tabulky, ten tady je možná až druhořadý. Naopak Dark Tigers teďka mají tu jistotu, tu psychickou výhodu, že opravdu těch dalších duelů můžou jít naproti a zajistit si tak místo v playoff a poprat se o to první místo. To byly jednotlivé zápasy a my se teď podíváme na rozbor dvou situací. Jako první se rozebereme situaci ze zápasu Sinners versus Team Brut, kdy v posledním kole za stavu 15-13, tak Sinners disponují pouze Tech 9, je to takzvané Teko, kdy opravdu je tam Tech, nějaká ta utilita, je to bez vest a víceméně tady Sinners vytáhnou takzvanou pocket stratu nebo právě stratu, kterou mají připravenou na určité situace. To se rozhodli teďka využít a zafungovalo to naprosto na výbornou. I přesto, že tam byla trocha štěstí na straně týmu Sinners, aby si tam rozdal neuvěřitelnou hlavu, tak opravdu to bylo prostě všechno předem připravené a nebyl to jenom tak bezhlavý rush, jak by se na první pohled mohl zdát. Já když to teďka pustím, tak ono, tady si můžete všimnout, je 40 hráčů, která vybíhá z boileru, my tam vidíme dva, kteří se už připravují nejctaknout právě ten pit, respektive tu pozici za zítkou, kterou normálně právě tým Brut hrával. Ale stane se tady takový drobný neštěstí, kdy dva hráči se bloknou ve dveřích, takže tam dojde k trošičku opožděnému pušnutí. Ale přiletí právě dva granáty tady takhle za zítku, klasický nade stack, tak aby se postarali víceméně o celou tu pozici. Jedině, kde by někdo mohl připravit, je prostě tady, ale hold nemůžou pokryt samozřejmě úplně všechno. Já když teďka pustím, tak uvidíte, že tam prostě přiletí ty dva granáty. Pokud by tady někdo stál, okamžitě mrtev, to prostě nemůže přežít. Je tady jeden hráč z týmu Brut právě v tom graveyardu, kde tam má perfektní pozici. Tady pokud by rozdal okamžitě dvě hlavy, tak by si se soupeřem jednoznačně poradil a tým Brut by dost možná třeba dokázal tohle ten zápas dostat do prodloužení. To se ale bohužel neděje a Beastík tady pošle svému soupeři neuvěřitelnou hlavu. Zury se tam už ze sajtu s AWPčkem snaží něco udělat, ale okamžitě tam přijde vlastně exekuce. Ten smoke, který tam přiletěl, tak kompletně odřízl celý site, dal vlastně Sinners dispozici, možnost v klidu plantnout a tak nějakým způsobem to podržet. Takže tady nebylo vůbec nic co řešit, prostě dva hráči okamžitě padli k zemi a ve čtyřech teď mají dobyto a už to jenom potřebují kontrolovat. Druhá situace je ze zápasu Entropic Dark Tigers, kdy Entropic se rozhodli pro jednoduchý ventrash, prostě na Bčkový site, rychle plantnout bombu. No a skoro se jim to nepovedlo. Byly situaci 2v5 už. Naštěstí pro Entropic tady byl ještě krásně připravený Lekr, který s tím něco dokázal udělat a naopak Dark Tigers nalistovali stranu 54 v CSkové encyklopedii s tím, jak rozhodně nehrát 5v2 situace a jak prostě chodit jeden po jednom k tomu, abyste to maximálně ulehčili svému soupeři. Lekr se tady dostal naprosto perfektně do svých pozic, dokázal přečíst svého soupeře, když věděl, že má jedno za zády, tak se prostě postavil tak, aby ho naopak dozad nikdo nemohl zabít. A z jeho strany opravdu to bylo, i co se té movementové stránky týče, velmi kvalitně zahráno. Jak jsme očekávali před začátkem splitu, tak tabulka je opravdu velmi vyrovnaná a budou rozhodovat nesmírné detaily. Každopádně na prvních dvou příčkách jsou právě první dva týmy z prvního splitu. Naopak, ale možná pro někoho překvapením, jsou třetí Sampy, kteří teď přeskočili právě tým Entropic. No ale naopak právě trápící tým Brut se nachází už na předposledním místě, nedokázali navázat na výhru z prvního kola, připisali si třetí prohru v řadě a rozhodně tento tým bude muset něco změnit, bude muset něco začít dělat, tak aby si zajistili playoff, protože zatím jsou na té příčce, která zajišťuje baráž. O Erines už jsem tady mluvil, sympatický výkon proti týmu Sampy, hlavně na té druhé mapě, ale zatím pouze s jedním jediným bodem
a jistotou té baráže. 29. se samozřejmě v neděli od 13.00 na vás budeme těšit. Můžete se těšit v rámci toho pátého kola na duel. Třeba Enterprise a Sampy, to bude rozhodně důležitý duel pro oba celky, protože buď to bude o tom, jestli se Sampy přiblíží vrcholu tabulky, nebo jestli naopak třeba Enterprise dokáží se odpíchnout od dna. Tohle co by bylo pro dnešek všechno a já se na vás opravdu budu těšit v neděli od 13.00.